Dobrý den. V neděli se hrál na kurtu v zahradním areálu restaurace U Septima v Malhostovicích hodový nohejbalový turnaj dvojic o pohár Josefa Krejčího. Majitel zdejšího podniku Miloš hraje se synem nyní zády ke kameře. Tento turnaj je specifický tím, že se hraje na menším kurtu než je obvyklé, ale na druhou stranu se za určitých okolností podle zdejších pravidel hraje nejen na kurtu, ale hrají i střecha restaurace a okolní vzrostlé lípy. Oproti prvnímu turnaji, který se hrál v Jamajce v sobotu, je třeba u tohoto pouze první míč po podání dát do hracího pole, potom už může míč dopadnout i mimo hřiště. Samozřejmě může skočit mezi odehrání jednotlivými hráči pouze jednou. Pokud však nepadne na střechu nebo vzrostlé lípy, nebo se po odrazu od země nedotkne střechy restaurace za kurtem. Pokud někdo namítne, že jde o nerovné podmínky, je třeba také vidět, že se hraje na dva a více setů, takže podmínky mají zúčastnění hráči stejné. Je to podobné jako u kynického kolečka, kde na trať kolem hřiště vyběhnou všechny závodu se zúčastnivší děti bez rozdílu věku a většinou tak vyhrává ten nejstarší. Ale pořadatelé říkají, že ostatní vyhrají až dorostou. Tak tady je to s nohybalem podobné. A navíc jde o turnaj rekreační. Takže nelze proti tomu nic namítat, protože jde hlavně o letní turnaj ve sportovní okurkové sezóně. O pohár Josefa Krejčího se hrálo ve dvou skupinách, když ve skupině A byly 4 týmy, ve skupině B jen 3. O pořadí na prvních 4 místech se nejprve hrálo semifinále, poté si poražení v semifinále to rozdali o 3. a 4. místo, vítězové hráli finále o 1. a 2. místo. 5., 6. a 7. tým se seřadil do jedné další skupiny a rozdali si to každý s každým na 1 set. Ve skupině A Mara s Jurou s 5 body vyhráli, když remizovali s druhými ve skupině s Jurou s Filipem 1-1 po setech 8-10 a 10-8. Petra s Tiborem porazili 10-3 a 10-7 a Radima s Radimem porazili 10-5 a 10-2. Druzí ve skupině skončili Jura s Filipem, když bodovali remízou 1-1 s Marou a Jurou a nad Radkem s Milošem vyhráli 10-4 a 10-2. Třetí byli Petr s Tiborem a čtvrtí Radek s Milošem. Ve skupině B vyhráli Vítek a Milan, když porazili Miloše s Martinem 2x10-7 a Radima s Radimem 10-1 a 10-7. Druzí ve skupině B skončili dvojice majitele zdejšího areálu U Septima Miloše s jeho synem Martinem, kteří porazila Radima s Radimem 10-8 a 10-6. Výsledky obou duelů semifinále a malého finále ve skupině o 5. až 7. místo nám bohužel nejsou známy. Nakonec však tuto skupinu vyhráli a tady 5. místo celkově vybojovali majitel zdejší restaurace U Septima Miloš se svým synem Martinem, 6. byli oba Radimové a 7. Radek s Milošem. Bramborovou medaili vlastoručně vyrobenou majitelem restaurace U Septima Milošem Mecerodem získali Tibor s Petrem za hlasitého a huronského jásotu ostatních. Druzí byli Mara a Jura a vítězí byli Jura s Filipem. Teď si bude hrát o 3. a 4. místo. Nula.
nevím, co bych taky měl říct, ale já si nevím. Já si si takový pomožný řekl. Takže 1-0 vedou Sokolíci. Hráči, kteří mají dresy Sokol. Už je to 1-1. Sedm. Po osmi. Devět osm, devět devět.